Všechno není vždy takové, jak se zdá. Něco je k neuvěření. Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Žijeme ve světě, ve kterém existuje reálné i zdánlivě nemožné. Kde skutečnost na sebe bere podobu iluze. A kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Dokážete odlišit pravdu od smyšlenky? Vyzkoušejte si to. Podívejte se na následující příběhy a věřte, nevěřte. Tento obraz je už více než století hádankou. Někteří na něm vidí elegantní mladou dámu a jiní naopak portrét staré ženy. Tak jaká je? Mladá nebo stará, nebo obojí? Dnes uvidíte příběhy, které se skutečně staly, ale také ty, které jsou vymyšlené. Na konci pořadu se dozvíte, jak to bylo. Ale pozor, rozdíl mezi faktem a fikcí je nepostřehnutelný jako mezi mládím a stářím. Piloti patřili k nejobdivovanějším hrdinům už od dob bratří Wrightových. Ale i když dnes existuje ta nejmodernější počítačová technologie, lidé si stále představují, jak dobývají vesmír jen díky svým schopnostem. V každém z nás je kus dobrodruha. Takový byl i otec Michaela Raidera. Michael viděl v otci hrdinu i svého ochránce. A když vyrostl, sdílel jeho vášeň pro dobrodružství. Ale ani tak nebyl připraven na jednu velmi podivnou příhodu. Letadlo. Nebyl jsem na tomhle malém letišti už pěkně dlouho. Za starých časů jsem ale lítal můj táta pravidelně. Plánoval jsem jenom krátkou zastávku, ale osud o téhle cestě rozhodl jinak. Jak jsem se blížil k Rogerově kavárničce, zaplavila mě vlna vzpomínek. Znal jsem Rogera už od dětství, takže když mě požádal, abych pro něj doručil balíček, vůbec jsem neváhal. Ahoj. Michael, já tě vidím, chlapče. Dáš si kafe? Jo, rád. Fajn. Tak tu máš. Poslyš, moc ti děkuju za ten balíček. Díky. Díky. Rogere, vždyť jsi jako moje rodina. Jak jsem tě viděl přicházet, strašně si mi připomínal svýho tátu. Jo, pořád na něj myslím. Jo, táta byl skvělý chlap. Jeden z nejlepších pilotů. Pořád mi chybí. Mě taky. Jdu pro ten balíček. Jo. Skoro jsem na tu fotku, kde jsem s tátou zapomněl. Tehdy mi dal svůj odznak, pilotní křidélka. Když jsem je před pár lety ztratil, moc mě to mrzelo. Hej, Michaele. Co je? Nebere ti někdo letadlo? Sakra.
7 Bravo, příjem! A7 Bravo, slyšíte mě? A7 Bravo, slyšíte mě? A7 Bravo, příjem! Ukradl to letadlo? Neví, že mu uniká olej. Tohle asi nezvládne. Sakra! Bože! Ne, to ne! Kruci! Co je? Je prázdná! Nikdo tam není. Ale byl tu. Michael, dělej. Vypadni ho tam tu. Michaele! Jak může letadlo letět samo? Nechal Michael běžet motory a nastaveného autopilota? Pokud ano, jak se ta pilotní křidelka objevila v kabině? Vždyť je Michael ztratil už před léty. Vypadli snad při havárii od někud, kde předtím uvázli? A nebo je vysvětlení tajemnější? Třeba řízení převzal duch Michaelova otce, aby syna zachránil. Na vás je se rozhodnout, zda se tento příběh stal, nebo je to jen takový úlet. A teď nás čeká žena, která bojuje o svůj život. Trezor. Užitečná věc, pokud patříte k těm lidem, kteří mají doma střelnou zbraň. A když už ji máte, musíte dát pozor, aby se nestalo nějaké neštěstí. Tom Norvs uchovával takhle svou zbraň celá léta. Byly zde náboje, návod na použití a zbrojní pas. Vychovával dvě děti a nic se nestalo. Zamčená skřínka byla uschována stranou, ale nastal čas, kdy ji bylo třeba vyndat a začít chránit domov před nepřáteli. Tento příběh je o zbrani, předtuše nejstrašnějších událostí a o největším nepříteli, o strachu. Zbraň. Věděla jsem, že dřív nebo později bude Tom chtít, abych se se zbraní naučila zacházet. Obzvlášť, když v okolí docházelo k tolika loupežím. Já jsem se tady doma vždycky cítila bezpečně. Ale nejdřív přepadli lidi na konci ulice, pak rodinu naproti nám a potom přímo naše sousedy. Najednou už jsem se necítila tak bezpečně jako dřív. Tom mi tu zbraň chtěl dát už dřív. Dokonce ji vzal i na střelnici vyzkoušet, jestli je v pořádku. Ale já jsem se zbraní bála a ani jsem nevěděla, zda bych dokázala zmáčknout spoušť. Teda, kdyby se ten chlap objevil u nás v domě, nevím, co bych... Je mi to moc líto, že jsem tu nebyl. Hele, Drakeovi se vzbudili a v baráku byl cizí chlap. Na tváři měl lyžařskou kuklu a hrabal se jim v šuplatech hned vedle postele. To je přece strašná drzost. Podle policie vykrad všechny tři domy jeden chlap. To doufám. Nerada bych si myslela, že se tu po okolí toulají celé hordy lumpů. Je to hrozné. Nechápu, co to může být za blázna, že ho baví terorizovat celé okolí. Snad už na to brzy přijdou. Možná bych teď neměl radši jezdit pryč. Nemám to zrušit? Ale ne.
Celý život si dřel a čekal. Modlil ses, aby tě povýšili. A teď, když jsou děti dospělé a vyletěli z hnízda, tak si konečně můžeš vyplnit svůj sen. Ale... Zvládnu to. Dobře. No, radši bych měl jistotu. O, Tome, to ne, ne, ještě nakonec zastřelím sama sebe, já to vím. Tahle zbraň střílí jenom padouchy. To ti říkal táta? Mhm. A ty tomu věříš? No jasně, vždyť to byl policajt, nosil uniformu a tuhle zbraň. Tak proč bych mu neměl věřit? Já nevím, já těmhle věcem nerozumím, nemám dobrý pocit, když tu zbraň vidím. S tím si nelám hlavu, půjdem na střelnici a jakmile si na tuhle tu zbraň zvykneš, zjistí, že není čeho se bát. Ne, prostě to necháme být. Jsem nemožná. Vždyť ti to šlo. No jo, trefila jsem dokonce terč. Vždyť to bylo poprvé. Časem se zlepšíš. Jasně, kdy? Doufám, že tu zbraň nebudeš muset použít, ale pokud ano, budeš vědět, jak na to. Jo. Tu noc jsem špatně spala. Musela jsem pořád myslet na tu zbraň. Jsem mačkala spoušť, ale nešlo to. Ta zbraň je v naprostém pořádku. Je stará, co když se rozbije? Táta tu zbraň pečlivě udržoval. Je skoro nepoužitá, vždycky ji měl v naprostém pořádku. Nepovídej. Tahle zbraň nesklame. Byl to jenom sen. Já vím. Všechno v pořádku? No, to nevím. Nemám to zrušit? Ne, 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 to ne. Musím se s tím vyrovnat. A ty musíš pracovat tak, že? Zvládnu to. O pár dní později Tom odjel a já musela svůj hrozný sen prožít znovu. Jenže tentokrát to nebyl sen.
já, mami, ne, to jsem já, mami! Mami! To jsem já, mami! Pane Bože, málem jsem tě zabila! Nemohla jsem tomu uvěřit, ale ta zbraň střílela úplně sama a sama si našla svůj cíl. A podivnou shodou okolností ji zasáhla a zabila lupiče, který se celou tu dobu schovával v našem domě. Syn se v noci vrátil domů a zjistil, že si zapomněl klíče a tak vlezl dovnitř přes balkon. Ironií je, že se dovnitř dostal ve stejnou dobu i zloděj. Jak vysvětlíte to, že zbraň na syna nevystřelila, ale na lupiče o něco později ano? Je možné, že by zbraň měla speciální pojistku? Že zbraň střílí jen na nepřítele? A nebo si tuto zbraň vymyslel náš scénárista? Další příběh je o malíři, který je nadán tajemnou silou. Jaká tajemství skrývá takový portrét? Proč nás oči z obrazu jakoby sledují, když jdeme kolem? Je pravda, že když někdo namaluje náš portrét, nastává zvláštní jev. Všichni jsou srozuměni s tím, že obraz přežije onu zobrazenou postavu i umělce. Malíř William Corzine věřil na sílu portrétu víc než většina lidí. Navíc ho jeho dovednost postupně přivedla až k otázce. Má umělec vztah k životu nebo smrti? Umění je složité a komplexní téma. Portrét. Po celá staletí se lidé snaží definovat, co je vlastně umění a popsat ho. Když se uznávaný krajinář William Corzine začal věnovat malování portrétu, přineslo mu to neznámý pocit síly, který předtím nikdy nezažil. Teď uvidíte podivuhodný příběh umělce, jehož požehnáním, anebo možná prokletím, byla velice zvláštní síla, síla, která navždy změnila jeho život i život mnoha dalších. Hotovo. Ve středu to bude hotové. Ve středu? Nevyhovuje vám to? Ne. Nemyslela jsem, že to bude tak brzy. Jakou tajemnou sílu měl ve svých rukou William Corzine? Jaká tajemství obraz ukrýval? A proč si Edith Watersonová, stejně jako ostatní, dokončený portrét nikdy nevyzvedla? Emmy, je něco špatně? Nic není špatně. Byl jsi vyvolen. Ty máš zvláštní dar. Williamovi pochyby rostly, ale s nimi rostla i jeho pověst. Šeptanda roznesla zprávu o jeho zvláštním daru mezi skupinu lidí, kteří měli jedno společné. Prosím, nepřestávej. Maluj dál. Dobré zprávy, Danieli. Portrét je hotový. Myslím, že je dobrý. Děkuji. Kdy můžu očekávat? Můžeš si ho vzít v pondělí. Pro všechny portrétované znamenal William poslední útočiště, poslední naději, jak skončit nekonečné dny utrpení, agonie a bolesti. Dobrý den. Přejete si?
Chtěla bych, abyste namaloval můj portrét. Tohle je soukromý ateliér. Já vím. Nemohu vám moc zaplatit. Ale opravdu velice potřebuji, abyste namaloval můj portrét. Nejde o peníze. Jen si vybírám, koho maluji. Paní Watersonová říkala, že mi pomůžete. A tak začal ihned malovat její portrét. Snažil se ze všech sil, aby na plátně zachytil jejího ducha. Chtěl prostě pomoci opuštěné Michelle, která k němu přišla ve chvíli nouze. Hotovo? Váš portrét. Děje se něco? Ne. Ne, je to dobré, já jen... Je to úžasné. Nečekala jsem, že to bude tak... tak působivé. A kdy si to můžu odnést? Můžete přijít ve středu. Portrét Michelle měl být jeho mistrovským kusem, ale místo toho odstartoval sérii událostí, které později zničily jeho svět. William Corzine? Ano, to jsem já. Jde o Michelle Taylorovou. Co je s ní? Je mrtvá. Chceme se vás zeptat na pár věcí. Prý byl poslední, kdo ji viděl naživu. Michelle zemřela za velmi podivných okolností. Řekli mu všechno o ní i o tom, jak zemřela. V hlavě mu vířily tisíce otázek. Jak jí jen mohl tak naprosto věřit? Co se stalo? Udělal jsem strašnou chybu. O čem to mluvíš? Byla to policie. Taylorová je mrtvá. Co pak si ji nemaloval právě kvůli tomu? Nebyla nemocná. Byla v depresi, protože ji opustil přítel. Pane Bože. Bylo jí 23. Byla tak mladá. Jenže já ji namaloval. Zabral jsem ji. William se rozhodl namalovat poslední portrét. Pracoval bez ustání a tvořil dnem i nocí, dokud nebyl hotov. Bylo to bez pochyby jeho nejlepší dílo vůbec. Emmy jeho tělo nalezla druhý den ráno. Pitva ukázala, že příčinou smrti byl infarkt. Jednalo se o Williamův zoufalý pokus uniknout spravedlnosti anebo poslední možnost uklidnit vlastní svědomí. Nevěřil, že by smrtelník mohl rozhodnout o životě a smrti? Měl William Corzine moc ukončit život portrétovaných osob? Nebo byla jejich smrt pouze následkem jejich špatného zdravotního stavu? Jak potom vysvětlíte smrt Michelle Taylorové? Mladé ženy v rozkvětu života? Jistě. Byla v depresi a opuštěná a je známo, že deprese může způsobit i úmrtí jinak úplně zdravých lidí. Ale co Williamovo poslední gesto? Spáchal namalováním autoportrétu sebevraždu? A nebo jeho srdce nevydrželo hrůzné události poslední doby? Může být tento příběh inspirován skutečnými událostmi? Nebo jde o pouhý umělecký výmysl? Věřte, nevěřte. Za okamžik se v dalším neuvěřitelném příběhu vydají dva chlapci zkoumat nemocniční chodby a otázky života a smrti. Propustka je vzácná věc. Umožní vstup kamkoliv. Každý by ji chtěl.
ale dostanou ji pouze nemnozí. Lidé dávají tisíce dolarů, aby získali přístup na sportovní zápasy, koncerty nebo tiskové konference. V nemocnici má jiný význam. Nosí ji jen ti nejkvalifikovanějšími, ostatní můžeme jen hádat, jaká tajemství života a smrti se v nemocnicích skrývají. Náš příběh je o dvou mladících a právě takovém průkazu. Propustka. Eddieho jsem potkal, když jsme spolu leželi na pokoji v nemocnici. Moc jsem toho o něm nevěděl, jenže jeho otec pracuje v nemocnici jako doktor a že se bojí smrti. Prováděli mu test za testem, ale nikdo mu neřekl, co mu je. Později jsem zjistil, že měl srdeční slabost. Ale tehdy, kdy se to stalo, jsem o něm věděl jenom to, že je na tom jako já. Že se moc a moc nudí. Eddie, necháš toho, zblázním se z tebe. 99 kanálů a nic na nich. Ahoj, synku. Ahoj, tati. Jak se vede, Kevine? To úžasně, doktore, není nad to dát si k obědu pěknou porci hrachu. To tedy jo. Aspoň tu neprší. No, to je útěcha. Hele, tati, když tady pracuješ, co kdybys mě pustil domů? Promiň, ještě jeden den. Říkal jsi, že to nic není. Určitě ne, jen musíme udělat ještě pár testů. Jen jeden den, jo? Slibuj. Musím jet vyzvednout mámu a Čeda. Zráče. Dobře se vyspí, ano? Tak naschle. Měj se, Kevine. A co, když mám nějakou smrtelnou chorobu? Táta mi něco zamlčuje. To by byla paráda, měl bych pokoj sám pro sebe. Co to děláš? Táta by neměl nechávat věci jen tak po kapsách. Ty jsi to ukrad? Řekni mi, vypůjčil. Musíš to vrátit. Dneska to nebude potřebovat. Proč se trošku nepobavit? Jestli máš strach, můžeš tu skejsnout a čučet na reklamy. Táta tu pracuje od chvíle, co jsem se narodil. A já znám v téhle nemocnici každý kout. Vím o místě, kde jsi nikdy nebyl. Klídek. Márnice. Jdeme. To je paráda. Tohle je tvůj mozek ve formaldehydu. Tohle není nejlepší nápad. Pomoz mi, Eddie, pomoz mi! Z toho bude pořádný malér. To je nádhera. No vidá. Klídek, kdo pak je za dveřmi číslo 1? Co, blbneš? Zbláznil ses? Promiň. Já zapomněl, že se bojíš smrti. Hele, já teda jdu pryč. Někdo sem jde, schovej se! Čistý vzduch. Spilec! Koho pak to přivezli? To stačí, odcházím. Ne. Nejdřív to otevři. Ani náhodou. Nebuď takovej sráb, otevři to. A co úcta k mrtvým? Tomu už to vadit nebude. Otevřu to a pak jdem, jo? Máš moje slovo. Eddie, to seš ty.
Když jsem se probral, Eddieho jsem neviděl, ale slyšel jsem sestry. Představ si, že doktor Anderson ztratil během jediné noci dva syny, Cheda i Eddieho. Co se stalo? Skutečná tragédie. Představ si, když včera vezl rodinu, měl havárii. Jemu ani manželce se nic nestalo, ale Ched byl na místě mrtvý. A co se stalo Eddiemu? Po nehodě odvezli Chedovo tělo do márnice. Eddieho tam uviděl a jeho srdce to nevydrželo. Byly totiž jednovaječná dvojčata. Nikdy na Eddieho nezapomenu. Ani na tu hroznou noc. Kdyby Eddie zůstal na pokoji a nechodil v noci po márnici, mohl být ještě naživu. A otec by mu opatrně a šetrně sdělil, že jeho bratr zemřel. Místo toho nečekaně našel mrtvé tělo svého bratra a jeho slabé srdce ten šok nevydrželo. Zemřel jenom proto, že šel do márnice, kde neměl co dělat. Byl to osud, který svedl v jednu chvíli dohromady zvědavého chlapce a mrtvé tělo jeho dvojčete? A nebo vás chceme jen oklamat? A nyní vám předvedeme moderátora a záhadného volajícího. Věřte, nevěřte. Fakta nebo fikce? Tady Jonathan Frakes. Dovolal jste se do studia. Říká se, že je pero mocnější než meč. Ale co potom řekneme o takovém mikrofonu? Rozhlasoví moderátoři dokážou oslovit miliony lidí a ovlivnit jejich myšlení. Mají provokovat, bavit, vzdělávat i šokovat. To vše ve jménu takzvaného dobrého rádia. Přes zdání demokratického vztahu mezi moderátorem a rozhlasovými posluchači silnější pozici má moderátor. Cvaknutím tlačítka může volajícího kdykoliv vypnout. Ale co když moderátor svého postavení zneužije? Když se z mikrofonu stane strašlivý nástroj. Je to ještě dobré rádio. Volající. Ahoj, já jsem Barry. Mě nezajímá. Clive Kincaid byl jednička mezi moderátory. Jeho noční proud byl tak populární, že se měl vysílat po celých státech. Jistě Clive se živil na úkor ostatních lidí. K ničemu jinému je v životě nepotřeboval. Obzvlášť ne své posluchače. Bral je pouze jako čísla a čím víc lidí mu volalo, tím byl on sám slavnější, bohatší a mocnější. Jako létající talíř. Takže vy věříte, že jste viděla ufony. Tak já vám něco řeknu, madam. Vy máte v hlavě asi pěkně vymeteno, když z vás vypadne taková pitomost. Proč tomu nechcete věřit? Protože jste husa, pálí vám to jako dvouvatový žárovce. Povězte, jaké je to žít s takovým zabedněným mozkem. Já jenom říkám, že jsem seděla doma na dvorku. Je těšilo mě, madam. Další, jste v Kincaidově nočním proudu. To je Clive Kincaid. Ne, tady Ricky Ricardo, ať už se sjíždíte čímkoliv, co se radši dorazit. Já se jen chci ujistit, že mluvím s Clivem Kincaidem. Další magor. Uvolněte linku. Dobře, tak povídejte. Chci se zeptat na vašeho syna Robbie Griffin. Nerozumím. Robbie Griffin, pamatujete se na něj? Jo, je čas skončit, papásinku. Dneska je to samej ulítlej pošuk. Za chvíli pokračujeme, takže zůstaňte ještě na telefonu. Clive, máme tady problém. Jaký problém? Neslyšíme volajícího, jako by si povídal sám. To bych mohl. Tak mi sem už ty pošuky nepřepínejte, jasný? Svědomí není hlasem božím, ale darem božím. Já už se z toho zblázním. Má pravdu. Tady Clive Kincaid, posloucháte živé vysílání nočního proudu. To jsem zase já. Každej pošuk smí volat jenom jednou, takže s Bohem, mladej! Proč ho se dáváte? Není tam. Neřekl jsem to dost jasně. My neslyšíme. No tak, tady Kincaidův noční proud. Vy
Vy jste mi neodpověděl. Pamatujete se na Robbie Griffina? Jo, pamatuju se na Robbie Griffina. Jestli myslíš, že si vyčmuchal něco důležitého z mého života, tak si na omylu. Naschledanou. Noční prout, poslouchám. Zkoušejte, co chcete, ale mě se nezbavíte. Proč jste nikdy nezavolal nebo nepřijel na návštěvu? Co se děje? Já to nechápu. Nikoho neslyším. Tak co je? Tohle je všechno strašně divný. Dobře. Dobře, tak to vyřešíme. Proč ne? Já jsem byl vždycky ke svým posluchačům upřímný, tak poslouchejte. Hele, projížděl jsem přes Fort Wayne v Indiáně a někoho jsem potkal. Strávili jsme spolu noc. Jasné? No a za pár měsíců mi zavolala, že se mnou prý čeká dítě. Nikdy jste svého syna nenavštívil ani mu nezavolal? Ne, jednou jsem se za ním stavil, když jsem zase projížděl Fort Wayne. Chtěl jsem ho najít a taky našel. Jel jsem se podívat k němu domů. Viděl jsem, jak si tam házel tenisákem mozeď. Vypadal úplně jako já. Chtěl jsem jít za ním. Ale neměl jsem odvahu. Něco jste vynechal. Měl jsem baseballovou rukavici. Kdo je tam? To jsem já, tati. Robbie. Robbie je mrtvý. Zemřel loni v létě! To je schýza. Kdo je sakra Robbie? Nevím, musíme něco udělat. Clive? Clive? Clive, odemkni dveře. Na co se to dívá? Clive? Clive? Zavolám Artyho. Co sakra chceš? Proč mě nenecháš na pokoji? Nikdy jsem dítě nechtěl, chtěl jsem kariéru. Krucinál fakot. Co by dělal s Harantem? To snad není pravda. Co to dělá? Přeskočilo mu. Jasně, že jsem na tebe myslel. Nemůžete to zarazit. Já se o to snažím, ale ovládání nefunguje. V pořádku, tati. Zvoral si to. Víš to ty a vím to já. Neříkej mi, tati. Můj syn je mrtvý. Chci si s tebou povídat, tati. Sklapni! Sklapni! Drž hubu! Nech mě! Přestaň se do mě navážet. Nejseš můj syn! Zmizni z mýho života! Čí byl ten hlas v telefonu? Byl to skutečně duch mrtvého syna, kterého Kincaid před lety opustil? Dělo se něco neobvyklého, protože přesně v 10:25 blesk vyřadil z provozu linky vedoucí do studia. Podle oficiálních záznamů telefonní spojení nefungovalo. Ale právě v ten okamžik začaly záhadné telefonáty Robbie Griffina do studia. Mimochodem, tehdy se Kincaid objevil v rádiu naposledy. Což je zvláštní, protože tu noc měl jeho pořad největší sledovanost. Je tento příběh o rozhlasovém moderátorovi založen na skutečnosti? Zavolejte. Za okamžik vám prozradíme, které z dnešních příběhů byly fikcí a které byly založeny na faktech. Podívejme se, které příběhy byly inspirovány skutečnými událostmi a které byly vymyšlené. Byl příběh o pilotovi, jehož letadlo samo vzlétlo a pak havarovalo, čímž mu zachránilo život. Jenom fikce? Nás
Byl tento příběh inspirován skutečností? Ano. Podobná věc se opravdu stala. A co příběh o zbrani, která nevystřelila na syna vracejícího se domů? Co tomu říkáte? Ano, příběh o zbrani, která nestřílela na nevinné lidi, byl založen na podobné události. A teď umělec, jehož ruce rozhodovaly o životě a smrti. Skutečnost nebo fikce? Chtěla bych, abyste namaloval můj portrét. Ale tohle je soukromý ateliér. Nemohu vám moc zaplatit, ale opravdu velice potřebuji, abyste namaloval můj portrét. Nejde o peníze, jen si vybírám, koho maluji. Paní Watersonová říkala, že mi pomůžete. Domnívali jste se, že existuje záznam o umělci, který prý měl podobnou moc? Máte pravdu, existuje. A co ti dva kluci, kteří použili univerzální propustku a vydali se zkoumat márnici? Je to pravda? Klídek! Eddie, to jsi ty! Příběh o chlapci, který objevil mrtvolu svého dvojčete v márnici a pak sám zemřel. Čistá fikce. A co soudíte o moderátorovi, kterého pronásledovali telefonáty od mrtvého syna? Robby je mrtvý. Zemřel loni v létě! To je schýza. Kdo je sakra Robby? Nevím, musíme něco udělat. Clive? Clive? Clive, odemkni dveře. Stal se opravdu příběh, na kterém jsme založili tuto duchařskou zápletku? Nikoli. Tohle se nestalo. Opět jsme se vám snažili předvést nezřetelnou hranici mezi faktem a fikcí. Dokázali jste to odlišit? Víte, že některé potvrzené pravdy odporují logice zdravého rozumu a lidé se zdráhají jim uvěřit? Naschledanou. Příště vás čekají další záhadné příběhy. Tak se nezapomeňte dívat. V českém znění Jiří Plachý, Jan Wagner, Daniela Bartáková, Helena Němcová, Vlaďka Včelná, Jana Mařesová, Marcel Vašinka, Jaroslav Kaňkovský, Jiří Zavřel, Jana Altmanová, Filip Švarc, Karel Richter a další. Překlad Zbyněk Ryba. Zvuk Michal Beringer. Produkce Jana Prášilová a Ivana Prejdová. Úprava a režie Jitka Kučerová. České znění připravila produkce AS. Vyrobila Prima Plus AS. Televize Prima 1999.